Ten boj jakoby s těma čtyřkolkářema jako nemusí být nutně jako konfliktní a že se to dá využít naopak, že... No zvenkova na chvíli bude zarostlý nezajímavý území, protože ty všechny pěkný druhy budou váhne. Zabiju. Mně se líbí hlavně ty detaily, víš, jak ty to děláš tak precizně, jako. Konečně si můžeš pohrát na písku, viď. Vložím nám kahan stranou, nažavím uhlí, vložím, přidám síru, odstoupím a vybouchnu. Taky ještě ne, to já dám sem. Ne, uhlík. Uhlík dáme sem, takhle. Tak, děkuji vám. To stačí. To už bychom to měli zapálit. No. Jo. Hele, přeháněj to ty. To je dobrý. Jo. Tak uděláme pokus. Můžeme. Jo, tavíme. Ne. Ne. Hele, a tam už je teďka krásně, jak se to tepelí ten vzduch, může to nějak, jo, už to trochu vidí. Asi kameru asi ne. Ještě chvilinku. Ukáž to drob, ukáž teď polo celé. Už ale já vidím to pozadí. To je jak když nebude klíčovat, ne? Do rozstaveného rusiča na kaselného neskumavce hodíme kousek žhavého dřevěného uhlí. Chvilko dáme asi v tom bež, jak tady má takhle kudmený, na tenhle ten pokus. Teď tady nevidím. Nadzývá to. A to bych si měl dělat, když to čteš, protože bych si měl dělat tu akci, víš. Bych to tam, když tam budu úplně stál. Ono už to je, no, červený. Já bych si říkal, kde je tohle toho test, víš, to bylo lepší. No, ale já tam zase na ten musíš. Tak, už to tam můžu hodit takhle. A šup sílu. A teď sílu. A sílu fofrem. Fofrem. No a neskumavce se nám rozkoutá úplné peku. Do vzduchu se nyní uberu uvolně vytíží spolu oxidem vytíží. Toto hoření dosahuje tak vysoký teplo, že se skumavka může i rozstane. Přidáme další sílu? Můžem. To se krásně odvětrává. A ukaž mi si dál ten detail, kdy si dál jako na pozadí. Tak, kamery se otočej na Maroše. Ne, no, nechci kdy. Nerozstaví se asi celé. Rozstaví. Rozstaví, tak to tam dej záběry. Takový detail ještě teda. Detail z kumavky ještě udělej, jestli to. Proto je tam ten písek. Korigujte to, kluci nahoře, navidíte plamen. Koriguju to. Už se natahuje. On se říká, dostav si svou skumavku. To asi nedáme, co? Možná jo. Možná jo. Už tam nedáme. Má tam si jadne, nebo to necháme radši. V tom jste. Nechte to už. A se tady rozleje po podlaze. Jo, už začíná. Už se začíná. Už to je. Už kápne. Takže to by to odpadlo, ať se to pláme. Už bych to neházel. Teď už ne. Ne. Kdo je pro? Nikdo. Vy jo, odborníci říkají, že ne. Ne. Nechci to vám nepropadne. No. Tak to je to potom hasi. Dobro. Už to nepropadne tou zúženou částí. Tak. A skumavka vydržela. Zaslouží si potlesk.
to s jistotou taky mám. Krásně se vám to povedlo. Hezký den. To nám to začíná. Jdu na půjce. Já si sedník od mána. Tady ode mě se to zrcadlí jak blázen, ale tam odsaď tolik ne. Tak. Ode mě ne. No, já myslím, že už máme parádní záběry. No teď je úplně, když přijde ten nepřítel do toho baráku, tak oni tam někde jsou bez hnutí v tom rohu a najednou se zvednou. Okamžitě se hejbou, nemají přiležený nohy nic. A on říct, to je pako, sebral mi mísako. A já si asi loknu, nebo tady zmoknu. Tak. Potřeme se třezalkou, čímž se staneme náchylní na sluníčko. A ty nohy se melou jak ďábel. Teď je to super.
jo. Zvládli jsme to. Teď neprší dokonce. Je krásný počasí. Tak. Na takovouhle výpravu. Dobrý natáčení je. Jaký je to točit listonohy? Paráda. A teď popravdě. No, akorát jsem se měl domů vzít někým. No. Kde je ten biologický šílenec? Nejsi biologický šílenec. Ty práskači. Mějte se krásně a u zázraku přírody brzy nashledanou. A je to.